Čau, čau. Já tě vítám u dalšího, dneska tady mám další video ze hry Brawl Stars. A dneska jsem se rozhodl hrát tu Jackie v Brawl Ballu a uvidíte, jak to tam budu tahat jednu věc za druhým, takže já to nebudu dál zdržovat. Ne. Proti nám je Sprout, ale máme taky Skillera, kdyby jsme neměli Skillera, tak to jsme opravdu jakoby prohráli, protože pokud ten Sprout tohle umí hrát, bych chtěl tak toho Sprouta do toho Brawl Ballu. Máme Dominika, což... Ne, on si tam prostě dá plot. To nesnaším, ty Sprouty, v tomhle. Kolikrát jsem na tohle už prohrál. Ne, mně se to seklo. A širě jsem to seklo, tak jsem jí za... Jo, dobře, Dynamite, to je taky frajer. Dominik zabil toho Fabiboje. Fabiboj by mohl být ještě, ne? Pojď sem. Ty dostaneš ty. Max and... Dám gol! Ne, jsem... Už jsem levej jako stolní myš. No, tak tohle video úplně nechci pojmenovat tak, jak jsem začátku měl v plánu. Jak Jackie tahá lidi v Brawl Ball. Bum, bum. Jože, že já taky můžu hitnout. Přesně bylo. Malým jsem to chytnul. Tak štve ten Sprout s tím plotem. Ostřelím to, neostřelím. Jde Majku, zabije. Zdržuj, co to půjde. Jo, plot nás ještě ostřelil tu, což je jedině dobře. Zabij ho, já ten míč vezmu. Hlavně ho zabij, milá zlatá. Co mám? Nikam nepůjdeš. Fabi bojí. Ne, on má plot, ne. Ještě, že ten zprostí, protože měl plot. Spravitku myslím tím, jo. Jež, musí byla prsa dva životu. Dobře. Pojď teda můj gol, jako všichni máme málo životu, takže asi, no šiš. Prvotřídní nahrávka, tohle byla prvotřídní superablitka. Dobře, Dynamike, pojď bote. Vím, že nejseš bot opravdový, ale... Zabij, yes, pojď, musíš, no tak to jsme prohráli. Ach jo. Nedáš druhý gol. Vyhráte jenom 1-0, to bude ostuda, protože jste měli Sprouta, který by... Jsme měli bota. On to nebyl bot. Jsem chtěl udělat tu non-stop challenge. Já jsem dal Bravo Ball, že jo? Ne, já jsem... No to je jedno. Jak Jackie se tahal sama sebe. Ale... Co? No, moc rád bych vám poděkoval za vaši poslední podporu u těch prvních videí, protože už to má docela dost zhlédnutí a... No, rozstřel to broku, pojď. On to odskočil na jeho stranu. Ještě mi to vyžere. Jsi fakt extremista. Bum, ne, kdybych ho tou jednou ranou trefil, tak cipnu, yes, cipne, já taky, cipne, já taky, já jsem měl jít do kraje, já jsem neměl jít rovně s tím A-bitem, a jsem pátý, což půjde ještě půl dva, jak Jackie ta sama sebe. Na chvilku nehrát, protože... Ještě jsme dostali gól. Ježiš, chytej to bý, prosím tebe. Si dám vlastňáka. Jdu si dát vlastňáka. To miluju takhle o ty zdi. Trickshoty. Pojď, ještě jeden hit, yes. Děky taky, ježiš, malý tučňáci, to úplně nesnaším.
Chcem, pojď sem tušňáku. Velká je ale malej. Takže byl by vychovaný. Nezabil mě ale malý tušňák, jo. Střílej ty kůl, ježišmarja, to je. To je Einstein. Nobel. Chcem, pojď sem. Tě jednou doženu, ještě uvidíš. Ještě uvidíš. Možná jsem toho tušňáka neměl honit, protože když se spojí tyk a bí, tak to je dvojka na nic. Ne, ostřel ten míč, ježišmarja, ostřel ho, no kra... Lepší střelou trefí malého tušňáka. To. Ne! Jak bí, jak Jackie nikoho netahá. Andruko, ježišmarja. Jako máme dva hazeče, jako dva skillery. Ale já jsem dostal toho tyka. Oni mají, my máme úplně stejné týmy. Ježišmarja, tak to bude hrozné. Ta Jackie má jejich velký power. On náš malý power má kdo? No. Já mám malý power. Ach jo. Mám power 1 totiž. Pojď. A ta jejich Jackie má velký power. Ježišmarja. Ježišmarja. My když prohrajem, tak získám vlastně minus jeden pohárek. Což by nemuselo být úplně špatný. A když vyhrajem, tak získám plus 12 pohárků. Pojď, tyku. No. Spíš máme Andrgo, že ten tyk je blbec. A dobře. Ne. Jo. Nesmí nám dát gol. Jo, yes. Já jsem ji zabil, pojď ještě Jackie. Yes, dobře. Tyk nám nedá gol, yes. Jo, konečně, jsme vysvobozeni. Dobře to ten Sprout zahrál. Já taky, jako jo, jsem tam zabil dva. Měli dát Nobelovu cenu, ale dobře ten Sprout to tam tež dobře zahrál. Na to, že mám Undergod. Pamatuju, jak na videu, jak jsem, nebo to nebylo na videu, podle mě bylo, jak byl Undergod a jak si dali dvakrát vlastně, jako to jsme měli prostě zdarma plus 12 pohárků, což, To tref to tyku, ježišmarja, dej si vlastňáka, proč si nedal vlastňáka, pojď, tyku, nahrej. Kurňa se krasím. Ještě žiju, už ne, už brzo nebudu žít. Jackie nám dá gol? No. Dobře, tyk. Ne, tyk nám dá gol. Ne. Jo, dobře, Sprout. Jsi fakt borec. Sprout, ty nahrej. Jo, musím to hrát takticky. Já to ostřelím, já to chci odstřelit. Ostřel jsem to, yes. Wi-Fi na totiž laguje, tak... Teďka ne, prosím tě, v overtimeu ne. Pamatujte se, všichni. Pojď, já to trefím, netrefím. Ne, ona mě přitáhla. Chcem, tě taky přitáhnu, vidíš. Záď, co mám za zbíječku, lepší jak ty. Pojď, Sproute, já ti to nahraju. Kamo. Pojď, já dám gol. Jo! Yes. Jako my jsme taky měli tyka s pavrem 6. A Sprouta s 72 pavrama. Oni měli pavr 5 a pavr 7. Yes. Plus 12 pohárků. Plus 8 mi to napsalo, protože jsem předtím jednu hru prohrál. Takže by se mi to jakoby
odečetlo i přičetlo. Já bych tady pro dnešek ukončil. Já doufám, že se ti tohle video líbilo. Dej tam like, dej mi odběr a těš se na další video. Zatím se měj a čau.